Ahoj, pojďme se podívat na 5 běžných situací, které vás můžou potkat, když budete skládat zkoušku A2 z češtiny pro trvalý pobyt. První příklad v obchodě. Chcete si koupit potraviny. Dobrý den, co si přejete? Dobrý den, chtěl bych koupit chléb, mléko a máslo, prosím. Dobře, a něco dalšího? Ano, ještě prosím kuřecí maso, šunku a sýr. Kolik to stojí? Dohromady 350 korun. Hotově nebo kartou? Hotově, prosím. Tady máte. Děkuji. Nashledanou. Díky. Nashledanou. Skládáte zkoušku A2 z češtiny pro trvalý pobyt? Přidejte se k nám na patreon.com/autentická čeština a získejte hromadu výhod. Druhý příklad v restauraci. Chcete si objednat jídlo. Dobrý den, co si dáte k jídlu? Dobrý den, dám si svíčkovou, prosím. A co si dáte k pití? Dám si pivo, prosím. Velké nebo malé? Velké, prosím. Dobře, hned to bude. Chutnalo vám? Ano, bylo to výborné. Můžu zaplatit? Ano, bude to 260 korun, prosím. Tady máte 300 korun a nechte si zbytek. Děkuju a nashledanou. Moc děkujeme. Nashledanou. Na poště. Chcete poslat balík do Německa? Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, chci poslat balík do Německa. Jak velký balík máte? Mám malý balík. Chcete ho poslat doporučeně? Ano, doporučeně, prosím. To bude 150 korun. Hotově nebo kartou? Kartou, prosím. Děkuji. Děkuji. Nashledanou. Nashledanou. V hotelu. Chcete se ubytovat? Dobrý den. Jak vám mohu pomoct? Dobrý den. Mám rezervaci na jméno Novák. Na kolik nocí jste ubytovaný? Na 2 noci. Ano, máte pokoj číslo 410. Je to 4. patro. Je tady výtah? Ano, výtah je tudy, na konci chodby. A kde je snídaně, prosím? Snídaně je od 7 do 10 hodin v restauraci. Dobře? Děkuji. Přeji hezký pobyt. Nashledanou. U doktora. Bolí vás hlava a potřebujete léky. Dobrý den, co vás trápí? Dobrý den, bolí mě hlava a mám horečku. Také občas kašlu. Jak dlouho to máte? Mám to už 3 dny. Máte nějaké alergie? Ano, mám alergii na prach. Dobře, vezměte si tyto léky. Stojí 300 korun, prosím. Děkuji, tady máte. Nashledanou. Nashledanou, brzy se uzdravte. Super! Pokud si přeješ získat velkou výhodu při přípravě na test A2 z češtiny pro trvalý pobyt, můžeš se přihlásit do naší skupiny na Patreon.
Je to místo, kde najdeš spoustu materiálů o zkoušce, ať už přípravná cvičení, celé testy a nebo záznamy lekcí, které mám se svými studenty. V nejvyšší kategorii se můžeš i zúčastnit takové lekce, což mnohonásobně zvýší tvé šance na složení testu. Můžeš kliknout na toto tlačítko a dostaneš se přímo na Patreon. Děkuji moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!